Takže čau lidi, dneska vás vítáme u nového videa tady ze 99 Day in Forest. My jsme vám ho slibovali na YouTube. Takže dejte odběr Onyx Potržítko 6, tady hraje se mnou. Čaude, brosky, čus, kebabí. To je tenhle. Čau. Postižené. A tady máme kámoše, který točí se mnou. No nic. Pojďte se kouknout, kolik máme hezky dřeva. To je strašně málo. No, je málo. Tady máme jenom 3 bandáže, tady jsme pokaceli teď stromy. Respawn, tady je spawn, tady je všechny torčky. Tady máme trochu papáníčka, ale fakt jenom trochu. A tady máme Steve. Autofarmu na podívky, což je úplně paráda. Tady máme potom Ty, Olive dneska budou útočit lidi. atakovat, tak to je bombastic side. Lidi, oni dneska Tady budou máme chill útočit. místnost lidi. Tady takhle si já sedím hezky a Máme si takhle s mochachanem. chill místnost. Máme tady i svůj rybníček, nebo teda ne rybníček, ale jakoby, no, jakoby tady máme rybazení, že tady můžeme rybazit, ano. Je správně. Tady, a to je naše celá vejska. A tady teď budu atakovat, tak my vám ukážeme, jak se s nima poradíme. Já jsem spapal omylem pohárečku, vole. Já jdu natáčet jak... Dobrý, jdeme točit, jak je zabijíme. To zabije hnedka, ano, koukejte. No nic. Ale ví, ono to není zaplý. Ono to není aktivovaný. Pardon, já umřem. Oni umřou, no nic. Počkej, ono už je to, Já fakt umřem. ono je to zničený už. A co? Ty, všechny ty. Aha. Musíte zabít, Matej. Já to dám asi. Já mám jednu čárku teda. Co? Já jsem si to radši zapnul. To. Co? Víš co, ne? Tu machine, kdybych umřel. No, poradili jsme se s nima, sice jsem umřel, ale to nevá. Ty nejsou mrtví. Jak to? Proč se hejbu tak pomalu? Protože ještě nepadl ten Fustem. Jsou všichni mrtví nebo ne? Má. Nevím, nejsou. Ne, nejsou. Jo, našel jsem toho posledního. Proč je tam máme dát, když máme, vole, milion? Uchacha. On z nich padl Mochachan? Má. Mocha. Já jsem řekla jako by uchacha. Muchachacha. Jo? Very good weather. Lidi, já jdu teď těžit dřevo. I'm potopil koutar. Teda jestli mi ho nevytěží celý ten brácha. A? To je prostě brácha, že mi vytěží celý dřevo. Podívejte se na něj. Na borce. Tuto. Ty vole, Dobrý atlet. Kuka atleta. to je borec. Ty vole. No tak. Vole. Hej, já se kouknu na Máme 1600 dřeva. Ty vole, hezký Číňanec. Já se ho vezmu. Myslíte, že dáme... Číňance. Myslíte, že když Já dáme... zdravím z Číňance. Já utíkám. Počkejte, myslíte, že dáme to? 2000 dřeva? 1000 dní, ty myslíš, že dáme? Ty dřeva máme. Ne, jako 2000. To nedáme. To se super posral, ty vole. Lidi, máme asi 300 dnů. Nebudeme mít 300 dnů. Budem. Kámo, hej, náš rekord asi určitě dáme. Asi, no. Ne, to nedáte. Pokud pojďte dvakrát neumře, tak asi ne. Já umůžu schválně dvakrát. What the fuck, Martine, pojď sem. Ne, that's my rifle. That's my rifle. Jo, já si vezmu 2 rifle, proč ne, že jo? Girafa, killer, Jasné,
Jo lidi, sorry, já točím. Tady vám udělám ASMR zvuk. Jau? To nebylo moc ASMR. Poslouchejte lidi, tohle je mega ASMR zvuk. Potřebujeme další šel. Wake up in the morning war. Baví vás to? Jo a tebe? Mě jo. Proč? S tolika dnama? Nás s Martinem to prostě A pojďte to vidět budeme mít na 100% 300 dní. Na 100% ne, dneska chcípneme kvůli mě. Kvůli tobě neumřeme, protože dneska ani ne. Nevím, ale možná dáme i 400. Mě stojí. A to říkají, No. pokud to začneme, tak je porazíme. Dáme přesně 0 dní. Jo lidi, já to jdu lívnout. Já vám ukážu naživo, jak to líbuju. Bude to líbí to, ne, na tomhle videu, když dáte 10 lajků, nebo 30, tak Jestli na tomhle tak videu, dáme ještě dnu, dáme 300 dní a Vojta to lívne. lidi, a dneska, jestli dáte třeba 100 lajků na tohle video, tak zkusíme dát aspoň 100 dnů a lívnu to. Ne, za, Jo, ale jenom vám chceme říct, že kdybyste chtěli dělat třeba 100 dní a že jste nové, tak si dejte nás do friendu. Tady se jmenuje Matěj. Já vám to tady ukážu. 2, 3, 4. Jo, ale Martine, já jim to ukazuju. Takže Já se jmenuju úplně jak... přidejte si nás všechny do friendů. stačí, když si přidáte Vojtu. Stačí, když si přidáte mě a oni se joinou na mě. A Tak. můžete si zadarmo, nebo to bude, no zadarmo, si můžete s náma dát hezky váš rekord. Ale musíte dát like, jinak nemůžete. Like a odběr na náš kanál. Na můj, na jeho a na toho druhýho. Dáte na náš kanál, tak když jste hezky do prdele. Jo, máme 1700 dřeva, natoč to. Můj to. No jo, natočím, no. A 300 dní. Máme 300 dní a ještě 1700 dřeva. Za 300 dní jsme stihli. Pojďte se kouknout na to jídlo. Jak dlouho s Martinem telefonuješ? This is not good, this is not good, not good, this is not good. This is not good. Martine, 3 hodiny trvá dát to. 300 dní, no. Protože 300 hodin si telefonuje. A Matěj, za 300 hodin by šli klidně 100 000 dnů. Pojďte se kouknout, kolik tam máme žrádla. Kýra, taky Páše, Lestre a šo... A kde jste? A lidi, tohle by bylo asi pro dnešní video Kolik máme všechno. na video? Dej 8. Ne, ještě budeme točit. Ok, tak ještě budem točit. To byl trochu menší fail, já tady doplním jenom Camperfire. Lidi, jestli chcete víc takovýchhle videí, tak dejte odběr. Tak stačí dát like, odběr a možná si zahrajeme i s váma. Ale uděláme soutěž i o to Chicken Jockey. Ve Grow a Garden a ve Steel Brain Rot uděláme soutěž třeba třeba... To budu dávat. Ne, já to nebudu dávat, já dám něco ve Steel Brain Rot. Tak my vám dáme třeba... Lidi, já vám dám Friends of Streso Turbo Gold ve Steel Brain Rot. Já vám dám třeba co? Ale sídlem si fakt vedem. Teď máme když tak i AFK Room. Já vám dám On vám dá něco.
ale nevím co. No nic. Možná OnePlus, který stojí 3 biliony. Což je dobrý. On má, Nebo vám dám 30 trilionů. To je dobrý. on vám giftne 30 trilionů a já bych vám giftnul 10 trilionů. A kdybyste měli třeba 5 kvadrilionů, tak omlouvám se, jsem hloup, jo, když tak. Tak nám můžete hezky dát zadarmo, my vám dáme rekord za 1 kvadrilion, berete v Grow Garden. Když jste nubové, tak my vám ho dáme za 100 milionů. A nebo když nemáte ani 100 milionů, tak vám ho... Který stojí 3 biliony a ještě vám dám 30 trilionů. To je díl. To je dobrý. Ale musíte být v téhle hře dobrý. Jestli nedáte, jestli nebudete mít na 50 dní, Ne, ale za to a kvůli tomu, tak musíte napsat 3krát jméno toho, od koho chcete něco. OK, a já vám dám Chicken Jockey. Tenhle se jmenuje Matěj. Teda kecám, já vám dám třeba, nevím. On vám dá třeba nějaký styl Brainrot. Ne, já vám dám... Styl Brainrot Peta ve Grow Garden. Za mě vám dám rekord. Tomu musíš dát Orkala. Ne, Já jim nebudu dávat Orkala, která dává 850 000. Ne, když si vyberou mě, tak si dáme všichni my 3 rekord s ním. A můžete si s námi v Robloxu vyfotit. A pokud mě budou psát, tak když tak se jmenuji Martin, tak když tak tak já musím jim dát 3 biliony a 30 trilionů. A dáme jim rekord. A za mě já vám dám Trenzo Streso Turbo a Tucano Banano. OK, tak to je deal. To je dobrý. A jo, tak já vám dám Trenzo Streso Turbo a pak vám ještě něco vyberu. Martine, víš, co mi Vojta včera dal? Teda dneska. Cože? Vojta mi dal espressonu senioru, která dala 380 000 za sekundu. Já měl espresso seniora. Jo, a měl jsi někdy šimpanzíny z Pideriny, který dává 1 milion za vteřinu? Dělal jsem to do Fuse Machine. A co ti, Martina? Koukej. No. Lidi. Nice lidi, máme plus dalších kolik dnů? 9. Oni budou atakovat. Dneska budou atakovat. To nevadí. Matěj, náš rekord asi dáme, ne? Nice, Jestli my dáme nepůjdeme možná. spát, tak jo. Cože? Že jestli nepůjdeme spát, tak asi jo. My už máme jít spát. Tak řekni tátovi, že jenom dáš jakoby svůj rekord, což je třeba za 15 minut. Dobrý, oba spějí. Ale Můžeme být, Martine, oba dva spějí, takže můžeme být vzhůru do půlnoci. oni fakt spějí. Jo. Aha, tak Jo, ale může. Matěj se jich šel zeptat. Martine, můžeme do 11:30. Můžeme do 11:30. Až tolik. To dáme 400 dní. Pokud teda teďka neumřeme, ale pokud teďka umřeme, Tak se jeden z nás respawne totiž. A líbavne oba dva ty tam ty ostatní. Lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Dejte like, odběr a čau.